Stulíci, bezkonkurenční vítězové, osmých BBO dvoj Zličín. Super, ne? Spokojenost naprostá. Vyhráli jsme sedmý, jsme i na osmých dobrý. Vy jste dneska vybrali úplně všechno, tak to řekněte vy, co všechno jste pobrali dneska? Kvalifikaci? No, nejvyšší nához. A celkové vítězství? Takže úplně ideální stav. Mazání pohodový, ale musíme pochválit taky, kdo byl na druhém místě, protože ředitelka s Aničkou Bajgarovou, byť jsou kvalitní hráčky, tak přece jenom v takové konkurenci, to je jenom z krátký zhrnutí. No naprosto krásně hráli všichni okolo. Koukali jsme po nich, bylo to dopěkný. No, to hezky jsi to řekl. Na třetím místě Kavkovi, ty taky nejsou moc často na bedně. Ty jsme měli daleko, ty jsme moc neviděli na tu jedničku, ale hráli dobře. Dobrý, tak ale můžeš, Jirko, říct, jako že jsi je viděl, jako že hráli suprově, jo? Ono je to potěší. No, viděl jsem je a hráli suprově. Skvělý. Nejbližší turnaj máme BBO Tour v Chomutově a pak příští týden tady klasický. Tak vás uvidíme aspoň na jednou. V neděli určitě? No, v neděli určitě. Na neděli se těšíme.